první, co děláme a co se snažíme, je úplně myšlenkově oddělit mobil a internet. A zároveň si myslíme, že na tom mobilu je potřeba být co nejjednodušší, klást strašně jednoduché otázky, dávat těm lidem možnost rychlého rozhodnutí, většinou ano, ne. A co je extrémně důležité, je hodně personalizovat to, co do toho mobilu budeme posílat, aby jsme toho zákazníka nespamovali, ale aby jsme na základě těch zkušeností, toho chování nebo známosti o tom zákazníkovi dali tu správnou nabídku nebo tu správnou informaci, kterou může použít. Tak na základě nějakého chování, který budeme vidět z těch stránek, tak určitě jsme schopni vyselektovat top 5, top 10 produktů, které budou vycházet z toho, co jste hledal. Obecně si myslím, že zákazník na mobilním zařízení nebude hledat parametry, nebude hledat porovnání těch výrobků, to pak udělá přece jenom na tom počítači nebo na tabletu, ale bude hledat jakoby co nejjednodušší informace, tak aby se mohl rozhodnout. To, že by zákazník přeskakoval mezi jednotlivými menšíma aplikacemi, neočekáváme. Ale samozřejmě musíte tomu zákazníkovi dát nějakou zábavu, něco, co ho bude bavit, co ta aplikace mu přinese, něco, co mu bude pomáhat primárně, ne, že ho budete jenom spamovat nabídkama na zboží, ale budete mu tam dávat obsah nebo informace, které mu pomůžou v tom běžném životě. Já relativně rád používám třeba Modrý anděli, kde se mi líbí to, že vidím, kde to auto se pohybuje a kde jakoby dokážu být v klidu a vědět, kdy jako bude realizovaný ten nástup. Hodně mám rád TripAdvisor, protože hodně cestuju, tak to užívám relativně hodně, abych věděl, kde se odbavit, která sedačka nebo popřípadě která restaurace blízko hotelu. A to si myslím, že jsou jakoby ty zásadní, které mi pomáhají nějak jakoby v tom běžném životě.